Zaparkovali jsme tady na místní benzínce. Kavárně. Akorát nás to má skoro zabil. Ty krásy, dobře to žne. Do vody a pak uděláme nějaký video ještě. Jako pomalu si už nebylo kam sednout, takže máme místo ve vodě. Je to jako originální místo. Proč ne? Jen tady bude asi všude kůže. Znovu. Mi odlítne kloobrc. Se nějaký způsobem. Skoro všude. Koupili jsme si z Decathlonu ty masky do vody a bylo to hodně pěkný. Ty korále tady máme, teď bez barvy, byly takový jako vybledlý, ale bylo tam hodně ryb, takže pohodička. Tohle nejhorší to prudění, jak se nespadl. Do vody. Přišli, to je na větším korálu, nebo kamenu, nevím co to je. Jako ta voda jinak by měla být růžová, tady jde vidět jaksi nejvíc, ale není to žádný zázrak.
nejlepší je si lehnout takhle na to a nechat se omejvat těma vlnama. To se nám líbilo nejvíc, teda jako voda místama fakt horká. Jestli tam jde něco vidět, ale asi jo. To maso. Jsem si vzal boty teďko, protože chceme jít tamhle se podívat a nevím, jaký tam je terén. Které viděl, to místo má bývá hodně růžový. Zvedá příliv, za chvíli to bude lízat lehátka a ta voda je brutálně zakalená. Tak jsme dojeli do Chánie, trošku horší parkování, ale v pohodě. Není to tady špatný zatím. Hledáme nějaký jídlo, chcem se dostat na to přístaviště, projít si to rychle. A je asi 7 hodin, takže pokusit se to stihnout na véču. Thank you.
Byzantská stěna chánie. No, takže jsme nadchání momentem. Jsou tady jen dva páry. V tom dole je tak miliarda lidí. Dnešní směr máme na soutěsku Prevely. Je tam soutěska, ze který teče horský potok. Teče do moře, do Libyjského moře, protože to je na druhé straně, doteď jsme byli v Krétském moři. No a měl by tam být palmový les, který je tady který je tady dvakrát snad. A tenhle je asi slabší, ale to soutěska jinde mají přímo palmový les, ale to je u pláže a někdo ho tam jako pěstuje. Tady ten les by měl být jako přírodní. Si myslím a uvidíme, už to mám furt na sebe natočený. Jinak včera večer to bylo opravdu výživný, protože to nejde úplně tak moc vidět, ale v noci to sklo je fakt extrémně zašmouhaný a ta palubovka svítí jak vánoční stromeček. Nemají osvětlený silnice a každý druhý svítí jak chce, anebo i dálkovejma. Takže to byl docela mazec. Já jsem Verča mi dala ručník, tak mi to vycpala, abych nic neviděl. No a bylo líp. Aspoň mě to tak neoslňovalo. Zdraví. Tohle je jedna ze známějších soutěsek Kourtaliku Gorge. A to gorge znamená soutěska. No a my s ní projíždíme, dá se zastavit, dá se projít, je tady vodopád, je tady nějaká říčka taky, ne. Ale my pokračujeme na Prevely, protože máme málo času, možná. A jestli zbude čas s cestou zpátky, tak se tady zastavíme. Ty už jít nebudeš, jo?
seděli, tam už je konec. To jsme se rozhodli, teda, že půjdeme přes vodičku a kdo by to byl řekl, je to krásně studeňoučký. Ale jakože dost. Je to ta horská voda tedy. No. Tak to vidět, sednem sem, dáme si pívec. No a zkusíme, jak to půjde jít ještě úplně jinam do vody, přes vodu, nevím, jestli ještě vytáhnu kameru. Možná spíš telefon. Už tady to táhne docela. To je dobrý prout, ty vole. No ty kokos. Dobrý. Asi poslední videjko od to budem užívat. Ráně. Musím dávat furt kameru. Víš, a jestliž většinou si v ruce, ať to mám polníš. Poslední video, dneska letíme domů. Tohle je náš hotel. Jediný den, kdy jsme tady strávili celý den, byl ten poslední. Autem jsme najeli 800 kilásků. Jako nedávali bychom to víc dní, takhle jenom ležet a flákat se. Tamhle v noci svítí retimno a ještě krásný západ slunce. Krásný vlny. No. Hurá domů. A konečně jsme stihli taky oběd na hotelu. A dneska stihneme večeři a v 8 tram tarada, jsme vysprchovaný. Pohoda. Včera jsme si ještě prošli retimno. Zavolali si taxíka. A 10 kiláčků za 20 Eček. Celá jsme nečekali tohle. Goodbye, loučíme se. Díky za zhlédnutí, pošlete prachy, ať můžeme na další dovolenou. Tady čeká odběr. Na ten se vyserte. Harmony, Retimno Beach. Není to Bomo, není to Retimno Palác, ale je to Harmon. No ne, jestli to nevidět. Ale ty vidět jdeš.